Když připravujete skvělé jídlo, záleží na každé ingredienci. Abyste u nás každý den našli to nejlepší, pečlivě pro vás vybíráme všechny produkty. Jsou vždy čerstvé, protože je dodáváme do byly tak rychle, jak je to možné. Za vysokou kvalitu ručí naši byla experti, kteří dohlížejí na celý proces. Od sedby až po sklizeň. Byla, váš expert na potraviny.